Neobyčejně fantastický sobotní odpoledne je tady z nového studia, znovu jsem se vetřel tady ke klukům z Divočiny Sostrova, z Kláďovi a Granovi. Pánové, děkuji za pozvání, díky, že jste přišli. Přijdu si jako Jolanda, děkuji za pozvání, díky, že jste přišli. Tak to jsem nečekal toho. Ahoj, ahoj, tak, tak, ahoj díky, čau, čau. Čau, ahoj, díky. Díky, díky, že jste přišli, tady koukám ke mně do kuchyně, obýváku a chodby dokonce moje madagaskarská palma tak má ještě listy, tak jste zachytili dobrý obrázek v tuhle chvilku, kdo se koukal na rikep tak víte, že tam palma není je přestěhovaná, neumřela tak díky za pozvání k tobě domů já, jsem, já jsem to Ondrovi ukradl už loni, ale myslím si, myslím si, že to takhle, takhle sedí uh, Ondra je tady z jednoho prostého důvodu diváci Bož. nám psali, že si dostal minule málo prostoru a i nás to mrzelo uh, takže to snad dneska budeme moc dohonit jo. Tak to stoprocentně dneska dohoníme lecos. My jsme začali už asi před půl hodinou, to je jenom je jen zvuk tady toho. A je pravda, že jsme tady toho probrali na, na zí a vystrašení, on, Naked, Naked Detection, Detection a... Helikoptery v jsme probrali taky. No. Každopádně tento díl bude přece jenom trošku speciální, protože jsme ve sloučení. Dámy a pánové, kluci a děvčata. Máte konfety? Já, já, já jsem vyhazoval konfety, když Láďa tehdy vyhrál. Máš konfety? Nemám konfety, ale je mám to šapa. To Ale si to zasloužil. Ale tak však jistě, že jo, to byl zase nějaký fake a, efekty a do Tak pak se nadával, že, že to musel uklízet, že jo. Je to tak, no, tak ještě no občas najdu nějaký takový to vycvakný kolečko barevný, někde pod pultem, ještě zachovaný. Sloučení je obrovský mlník. Musím říct, že já jsem se těšil, až se dostanu do sloučení, protože... Uh, a to bych chtěl zrekapitulovat. To, co bylo před sloučením, bylo takový jako namíchaná vomáčka, no, ale teď si myslím, že v tom sloučení jsou ty hráči, kteří předvedou nějakou show, doufám v to, furt v to pevně doufám. A už jsme měli možnost vidět první kmenovou radu, která proběhla ve sloučení. Nemáme tady Kristínu? Ale bude. Ale bude. Bude příští, příští, díl. příští díl. Já jsem si říkal, kdo vám to odřekl, že jste mi pozvali po <laughs> takže, se, <laughs> se nemusíme bát. A vlastně budeme probírat Kristínu až v díle s Kristínou. Ano. Dneska bych to ano. probral tak jako bez toho, co se stalo Kristýně. Ale asi bychom si připili na to, když no, jsme ve současnosti. No, já jsem říkal, když si říkal, že tady můžu něco dát, že to je dekorace. Dej ne, si, můžu, dejte si, co chcete. Je, jako jste autem, tak tady máme. Není Mám to papundeko? No, dá, dá se to jíst ještě. Už jsem dlouho neměl. Deko, jako jak držím dietu už měsíc a půl, tak co si dáte tedy? Mm. Vás absolutně. Mm, alkohol frajár. Mm. Pojď do toho. Já bych Tak cokoliv. Jo. No tak nebudeme pít tady tu šťávu. Tak jo. Přeslezenou. <laughs> Najděte na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci KinoBox. Kinobox.cz. CZ. Najděte na co se dívat. Nalili jsme si, tak si pojďme připít. Na sloučení. Na tajnos. No jo, na tajnost tajnos. tajnos. Tajnosti. Mm -hmm. Jo. No. Vynikající díky, ještě rád a někdy. Já Když to dálko. To... Jste to nechladili moc, co? <laughs> <Jo>. <laughs> Jako, no, ne, kaduji, no. Je to, je to teplý na alko A... Díky. Tak to bude ale... Já bych chtěl jenom takovou perličku z ostrova. Když my jsme měli sloučení, tak všechny ty nápoje byly taky na alkoholický. Takže jsem byl trošku zklamat, jsem se těšil, jak se zduřím. A... Ne? Já přemýšlím, my jsme tam měli pivo možná na našem sloučení na Filipínách, nějaký to jejich, takže to bylo asi jediný alko, co tam jako bylo. Johanka se zdůřela na té diskotéce, jak byly v minulý řadě. <laughs> Já nevím, jestli alkoholem, vím, že Tomáš měl nějaký problémy, že vlastně v záběrech skoro vůbec nebyl, že měl nějaký žodoleční potíže z toho, jak se přejedli. A tím takový oslý mustek. Uh, mám tady jednu z poznámek, přišla vám ta hostina jako velká? Ne. ne. Že ne? Vůbec. To je jeden z bodů, který mám, že na začátku dostali cukrovou vatu, pak tam nějaký drinčík, že jo, pak nějaký sladkosti tam byly v těch dozách. Aj. A pak teda pojďme na tu hostinu, kde teda dostali, dobře, možná jeden, dva chody, a tím to skončilo. U vás mi přišlo, že tam se stůl prohybal ještě půl roku jo, potom. Jo, rozhodně ano. To se nedalo snad nich, To, byly, to byly těstoviny a teď pojďme další chod. Ano, kuřata, A další chod. Uh, a další chod. Celá kráva. A další chod. Bake. A tady prostě. Jako jenom, už jsem se nedostal, už jsem byl plný. ale, a tady prostě dostali ale ten... přišlo mi, že toho měli opravdu jako, jako extrémně málo, hmm. že, že je, mi jí bylo líto. Na druhou stranu dostali obrovskou skládačku, co si budeme povídat. To bylo hrozně Jednoduchá? No, je jednoduchá. Máš ji v si můžeš kdykoliv zkusit složit. OK, OK. Nevím, <laughs> <laughs> co vám na to už říct. <laughs> <laughs> jako řeknu to takhle. <laughs> pokud je tam jedenáct lidí a poslední dva přijdou o hlas, tak bych věděl, že já rozhodně nebudu ten, kdo přijde o hlas. Tak si to Ne, jednak Pohodě. máš dvě ku jedenácti, to je, to prostě musíš dát. Já. A mě se líbilo, jak se nesměli radit, jinak vlastně přijdu o ten hlas a celý ten stůl. Jo, jo. Jo, to bylo skvělé. A oni se to potom zakrývali těm růstům. No, spraven. no, to, to si myslím, jako... že Ondru to napadlo, jakože, aby teda zamezil tomu, když na to všichni čumí, tak si to tím jako, jako schovejte, jo, aby to jako neviděli to řešení, ale jen to bylo takový trošku nešťastné řešení, teda nikdo nesmí to opisovat, nějak nikdo nemáte hlas, takže vlastně neměl by kdo hlasovat, že na té kmenové radě teda potom asi, no, tak to no, přehodil ten obrousek. Ale jak se vám to líbilo? Moc pěkný. Já si taky myslím, že to. Bylo Já ským. jsem to v recapu ocenil jako uh, jeden z fantastických takových, jako oživení, jakože fakt to bylo pěkný, že mi to bavilo, že mi to udrželo u toho nedá ten forward dopředu krát šest, abych přeskočil celou tu hostinu, ale u toho, že vlastně to bylo zajímavé a chtěl jsem to dokoukat. Takže... Ty jsi to užil taky? Já jsem Spíky. si to užil, já jsem se už vlastně užil celý součení, protože se mi hrozně líbilo, jak všichni šli do těch, po těch skupinkách, že jo? a už se začalo tam hrát, už to nebylo, že hej, jo, jsme velká, jsme velká rodina, ale už to bylo úplně o něčem jiným a všichni už začali taktizovat a už to hnedka bylo vidět, že jo. se byla... k tomu vracím? Protože vím, že náš díl byl prej enormně nudný. Prostě v tom sloučení se vlastně nic nestalo. My jsme se akorát najedli a pak jsme si zatancovali. Musím a zvážili? My jsme se nevážili. My ne. A to mě hrozně mrzí, ale co bych chtěl říct, ona o tom mluvila moc hezky, Jana. Ona popsala, co se v tobě děje, když se jí na to Ondra zeptal, jaký to je, když je konečně v tom sloučení. a Ona to moc hezky popsala, jaký to bylo, když na to koukala jako divák, mm -hmm. a jaký to je, když to prožíváš jako hráč. My na to máme nádhernou vzpomínku. Prostě jako to sloučení a ta hostina byla fakt fantastická. Ale pak přijdeš a slyšíš, ty vole, to byl nejnudnější díl. Já to chápu. A proto velmi oceňuju, jak to letos udělali. Mm -hmm. Protože letos mm -hmm. ten díl nebyl o tom, že je sloučení, ale oni se tam chystali otázky pak tam hráli tu skládačku, pak mě mrzí, že teda na ty otázky odpovídali jenom oni dva. To mě přišlo takový, že to je vlastně škoda, aby byl zvědavý, kdo si víc pamatuje, kdo z nich má dobrý jsi... dobrý odhad, že jo? To je... Myslím, že o tom mluvil, nevím, jestli Tomáš nebo Bandurko, který říkal dost možná, že to totiž bude na tu hru, vy jste jí, myslím, hráli, jak se přesekávali provazy tomu někomu. Druhý série. Druhé jak se vlastně přesekávali jednotlivé ty provazy a když ti rozrazí tu dlažici nebo co tam bývá, tak si, tak si vypadl. Jak jsem si říkal, to by jako možná mohlo no. být zajímavý, být vlastně taková hra jako rychlá, ještě vás pro do sloučení o jednoho míň, prostě rozhodne se to teď. Říkám, OK, tak jsem byl trošku na čatej. No a pak teda tam bylo jenom možná záchrana pro ty dva, což jsem si říkal, je nereálný, že prostě já nevím, kolik tam třeba bylo 15, no, 20 no, těch otázek. Bylo, bylo to nereálný. prostě. Osm? Mám je tady. Nebo o, nějaký, co byl v televizi, tak ty jsem si vypsal a ty vám za chvilku budu taky na tom papíře přišlo, no, teda, okay, že mě bylo víc. Mě, mě taky přišlo, že bylo jako hodně říkal, jsem, Ale je možné, že vybral jenom trafili, 8. No. Ale, ale bylo to velmi příjemné zpestření. Akorát mě mrzelo, že hráli jenom oni dva a ne těch, těch lidí. A mimochodem, já jsem se šel vysprkovat a říkám, to stejně nedají. A šel jsem. Protože to prostě nedáš. Jako kdyby to bylo jako, jako, opravdu něco, co máš umět, nevím, hmm. kolik má přibližně jako velikost ostrova Dominikánské republiky, to aspoň jsi měl možnost se někde naučit, hmm. ale odhadnout, jak ostatní odhadujou, to je fakt jenom náhoda, jako takže, takže, jsem se šel s tím zprchovat, vrátil jsem se, říkal, dali to, nedali, ne, tam, ne tak jo, kde jako. Mně se strašně líbilo, jak, se, jak odpovídali, víš, jako, že hej, ty slasová mytíře, tak proč si hlasoval Mikíře? A Mikíř taky na to musel reagovat, že? Jako, že, už to byla taková, už tam si hnedka viděl, že mm -hmm. no ty vole. Já, a Mikíř si uvědomoval, že hele, teďka bude na mě terč, protože si všichni o mě myslí, že jsem nejde jako, Oni, no, jo, oni to, reagovali vlastně na to a přinesli to spoustu zábavných jako ano, momentů, střívaných v a obličejů a úsmějů a divení se. A, a já už chápu, v tom že to, to vlastně to kouzlo. Jako bylo ty jsi neměl totiž se snažit ten hlas získat zpátky, ale ty si mohl blafovat tak, aby si tě ten tým získal mnohem a mohl si to už ukazovat úplně na něco jiného. Přesně. Ale líbil se třeba jako Mikýř, jak to vlastně schrnul. Nakonec eh, to jsem úplně v místech. Já t... Říkáte to, nebo to tady pípáte? Ne, nepípáme. Nepípáte, tak pojď. <laughs> v pici? Říkáte to tady. <laughs> to nebude zelený dolar. <laughs> Komu byste svěřili tajemství? Abych se naklonil Piráta, řekl bych Piráta. Hmm. Já bych svěřil tajemství Martimu. Jako správná odpověď. <laughs> ale uh, Pak další otázka. Kdo z kmene tajně ujídá, to asi my nevidíme, ale máme představu. No, máme představu, že máme představu. Ale jako, tak vaš ostatním, ty jako logicky za to opravdu je to jako výhoda, protože to máš jako jako práci, kterou děláš pro ostatní, u nás to byla čili, prostě ta, prostě jako my jsme ji občas umili kastro, nebo jsme ji přinesli čistý vidličky, ale vařila ona. Takže s tím nějakou práci má, no a jestli si tady jako někde nandá víc, tak je jako s tím nemám žádný problém. Já bych s tím měl problém, vaříš prostě pro celý kmen, Tam je to prostě rozdělení, že si fakt jako prostě to spravedlivě podělíme, a to, že to děláš, je to je dobrovolná. A jak ženost. já chápu, tak to jde nejvíc <laughs> to je, to je... To je dobrovolně, že jsi se k tomu nadspal a myslíš si, že tě to dostane až do finále. Ale teď bych předtím a řekl bych, protože to kvůli vám ochutnávám, aby to bylo fakt dobrý. Však to jen říkala, že správný kuchař musí No uvnává. jasně, že musí že... ochutnávat. Prostě prostě... jsem pět kilo rejže, no. tak, aby to bylo dobrý. A na vás už nezbylo. yeah, <laughs> je, smůla. <smuva. laughs> jestli chápu, tak je to nejvíc nenáviděná pozice být kuchař. U nás si pamatuju, že kdo se dotknul vařečky, letěl. <laughs> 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 Chudák je, je do ní jedou. U nás asi ne. A vařil jsi? Uh, no já jsem tam měl s tím, že bych se jako tak to k tomu přilepil, že jsem si říkal něco jako tu umím, veď prostřenem jsem prošel, tak co bych to neskusil tady. Asistentku no, nedostal jsem se k tomu, nadspala se Holky. k tomu, myslím, Blanka tehdy, která vařila, jestli si to ne? Blanka tu, je to, co neměla vlasy. Blanka je ta, co měla alopeci, jestli to správně říkám a vydržela tam vlastně docela dost dlouho, no. vlastně se, ale jako starali jsme se o to tak nějak jako průběžně všichni, no. Tak jako nedokážu říct, jestli od nás Fakt se se uvídal. střídali? Nebyl tam jako někdo, kdo jste řekli, ale ty to fakt umíš dobře Ale jako věřili To jste... byl ten člověk, který uměl rozdělat oheň. My jsme si všichni věřili, víte, tam to svalstvo prostě opět všichni umíme s tím křesadlem, nic jsme ho nezlomili a nikdy jsme to nerozdělali, takže tam byli vybraní lidi, kteří to vzládali dobře a ty jsme vždycky nechali rozdělat ten oheň, jakože takovýto. to, může zatím rozdělat oheň, abych uměl hrnec, Neřekneš prostě, jsem dřevák, nemůžu to rozdělat, můžeš ho zapálit. Ale pak takový to vaření, tak že jsme zvládli všichni, někdo nesl slanou vodu, aby to bylo slaní. my jsme si sůl nevyráběli, tak rovnou jsme tam tady to špinavý filipinský moře. A vždycky jsme tak nějak jako nenápadně přiložili ruku k dílu, no. Vy jste nevyráběli sůl? Na no co? Je to hrozně zajímavá činnost. slaná voda je tam. My jsme si tím posilovali ten kokos. Bleh. No, ty kokosky kokosu jsme si posolovali, protože jsou výrazně chuť. A ten kokos měl opravdu jako mnohem jako lepší, lepší tu, tu, tu výraznější chuť. Sůnat za to. No. <laughs> no tak, takže jiný, já bych dal jiný, prostě protože tak jasně, no, já vím, že jsme taky. Zvenku dýkali. to nemá, jako asi bych řekl, že ujídáme všichni poctivě, abych jako na někoho neukázal, Ježi, ale víme všichni, že to je jiný. Vy zlepěš hnedka, to by bylo šťastný. Teď si beru zrnko rejže, evidentně to jo, nikdo nenakrájel. Ne, <laughs> když, když do toho jako divák nevidíme, tak můžeme jenom čerpat z toho, co říkají ostatní, to je všechno. Samozřejmě. Kdo nejvíc povučí? Poroučí? Mm -hmm. No, asi určitě nějaká ženská, jiný. Kdo nejvíc poroučí? No, jeny tam šíří různé teorie. To si nemyslím, že úplně poroučí, byť vám to jako dělá nenápadně, ale mně přijde, že víc jako kluci trošku, no, ten Tak když tam byl Slip, a když tam trošku... byl ještě uh, dže, dže, uh, Jacob, tak určitě jako kluci se do toho jako občas opřeli. Já bych dal Tinku. Tinka, no, jasně. No. Já tam bych, já bych pak dal Tinku. Je, vlast, je, vlastně pravda, mně se, se to, líbilo, jak tam, jak tam, několikrát sepsula vlastně, teď nevím, jestli 23 nebo 24, jak tam několikrát sepsula toho Tomáše, ano. jak malý dítě, jak tam zlískala tou rákoskou. <laughs> vlastně jasno. Jo, tak jo, jako no. za mě Tinka tady to. Takže nejmenší holka. Hm? No to hmm. tak vždycky bývá, to už jsme no učili, učili to to v, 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 učení, když jsem byl na škole ještě, že většinou ty nejmenší holky jsou ty největší pedantky. Perantky. <laughs> Nas. Jak hledal, hledal, hledal to slovo, tam ten slovník a... Má to, la, můžu použít. <laughs> uh, uh, perantky. <laughs> Zapotil. Další otázka. Kdo má největší šanci se dostat do finále? Miký. Největší šanci dostat se do finále. Jana. Jana, to odpovídat nebudu. Uh... <laughs> Kdo je dvojitého agenta? Jeny. Jeny? Já, no tak ně? já teda, když budu vycházet z toho, co tam jako všichni řekli a z toho, jak se projevil třeba Marty, že jo, teďko, tak já jsem ocenil teda Martyho s Latým Bloděšákem, že je lepší dvojitý agent než Jana. Oni si tak vybavili přece Janu, Pirát s Mikýřem, že by Jana byla ten dvojitý agent, že by nosila to info, což úplně jako z toho dílu tak nevylezlo, kdežto ten Marty. Toho si navrbovala Kristina eh, s Tomášem, a ten to i sám říká vlastně, že má dobrou pozici, protože buď půjde vlevo nebo vpravo podle toho, jak vlastně to bude vyhovovat. A nikdo mu nemůže nic mít za zlý. Takže tyhle dva za mě. Kdo si myslí, že je v bezpečí, ale není? Kristýna. <laughs> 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 A ona uh, potom, v potom, ona si, já potom už tam a jsem. A ona si, to potom, A potom nemyslela, jako v nebo v ukázkách v dílu. Do, jako chceme to probírat s Kristýnou, takže já se k tomu tady nechci Přesný úplně tán... moc jakoby, vracet, ale ona, ona to tam řekla sama, já jsem nehrála, já jsem, já jsem, vůbec neměla přehled o tom, co se na tom ostrově děje, moc mě, jsem si to pronechala, proplout mezi prsty a tohle je zrovna přesně ono. Jo. A čím si myslíš, že to je po tom součení? Protože celou dobu to bylo uh -huh. Skvělý. Ona jak i s tím Tomášem, tak v tom svém klině měla pozici, kde tohle nemusela moc řešit, i si věří jako v soubojích, ona je dobrá, a přesně sloučení ostrov a jestli si novědomila, že jako když už začít hrát, tak okamžitě po sloučení, že musí šet na 100%, tak to si jim stělo, no. A můžou to být ty efekty toho, wow, měli jsme hostinu, wow, byla jsem oblečená v hezkých šatech, wow, byla jsem namalovaná. To ti může ty myšlenky takhle jako úplně na chvilku vystřelit bokem, ale já oceňuju, že opravdu všichni, všichni jako jeli. Jeli bomby, jako jeny jela úplně fantasticky. A někdo, a teď myslím, že to byla zrovna Kristýna, tam projížděla ty bombony a říkám, to je hráč, takhle se to hraje. Nesmíš nechat jedinou dozu, volesk neskontrolovanou. Musíš to opravdu všechno, všechno Nebo. to byl Mickey? Jsi? Někdo to tam projížděl, ten, jsem si tu dozu -so s těma bombónama. A to je, to je přesně ono. Ani na chvilku nesmíš polevit, ale jako fakt ne. A pak, když jim tom ten Ondra jako zvednul, nebo dal pryč to sele řekl, tak ty tady máte jako dezertík, to je přesně ono. On říká, co se divíte, jako tohle survivor, tady nemůžeš počítat s tím, že bude něco platit. A já se k tomu chci vrátit z jednoho prostě důvodu. Díky tomu, že máme jinak dělaný finále, díky tomu, že tam jsme měli teď při hostině tady ty hry, tak mi píše hodně lidí, co si o to myslím. A teď přesně jako půlka lidí nadává na produkci půlka, jestli to je zajímavý. Podle mě každý, kdo sledoval Survivor, tak ví, že každá série od každé série je prostě trošku jiná a překvapuje mě, že lidi překvapuje, <laughs> že tam je něco, co tě překvapí. Všichni <laughs> jako... <Ji> jsou překvapení. <laughs> byly, dokonce byli série, kde nebyly vůbec imunity na začátku třeba, pak přibyly imunity, tak budou nalávat na imunity, pak byly jenom imunity, jenom pár, najednou byly dvojité imunity, pak byly fire tokeny, jo, pak byly imunity, kde se musel jako spojit s někým jenom díky tomu, že řekl blbou větu. Prostě po každý přichází s něčím novým a hledají, jestli se to uchytí nebo neuchytí. Některé výhody jsou overpower, jako někteří jsou fakt jako kurva těžký, jakože opravdu ten hráč dostane obrovskou věru a, a o tom to je, musíš mít taky trošku štěstí a musíš tomu štěstí naproti. Kdo hledá, najde. Kdo se tam prostě jenom povaze, tak se bude divit. Jo? A tak Kristýna bohužel na tohle z na tu chvilinku, na tu malinkou chvilinku, kdy netlačila víc na to, aby se jasně určilo, kdo půjde ven, protože moc netlačili. Pirát Mikis sice zazněl, ale nikdo do toho nešel. Teď máme šanci, Mikis nemá imunitu, pojďme to vyzkoušet. Tak to no, si myslí, že má imunitu. Nepíř. Myslím si, že on zmiňoval, jestli má, tak má půlku, takhle nějak to myslím ohodnotil a jako má, taky mě překvapilo, že je včera na nevytáhl. Já jsem čekal, kdo ji vytáhne, že by třeba někdo možná mohl, ale. Všichni si byli strašně jistí tím, jak to dopadne, a pak byli všichni překvapení, jak, jak to dopadlo. Jak to dopadlo? Ano. Já jsem čekal Martyho, že vytáhne a někoho jakoby, bude chtít z té svý svatý trojice zachránit. Tak vlastně tak Pirát taky mohl teoreticky vytáhnout. Vlastně ano. Když by jim šlo teda opravdu o tu alianci té pětky, vlastně tu jejich. To mě, jo, ale... jako, že... No mě překvapilo, je... že Jack, který minule zmiňoval, že všichni vědí, že Marty má dvě. Ano. Standardní taktika je taková, že pokud mají imunitu, tak ho označuješ aby a nikdo to neudělal. To nikdo nevytáhl během těch diskuzí informaci o tom, on má přeci dvě imunity, to znamená, už je o dvě. Mod hmm. jako dál. Hmm. Pojďme ho ty imunity zbavit. Nikdo to neřeší. Nevíš, jestli to je pravda jestli co říkal, že? Je jasně. To je jako, já jenom to? vycházím z toho, že říkali, že vždycky vidějí, že má prostě dvě plné kapsy. Tak i kdyby to měl být fake na mě, tak budu tlačit na to, pojďme ho hlasovat, hmm. ať o ty imunity zbavíme. Jako okay. fakt bych zkoušel něco takového, a to tam nezaznělo. No tak on vlastně ale na Martinu nikdo utočit teďko nebude, ne? Tak protože ten to má minimálně za čtyř stran jako dobrý, tak ten a ten zbytek. Tak my jsme tady zvedali, ruce, proč, že jako, je. No, jo, tak my jsme zvedali ruce, že jo, tak já jsem si v komentářích potom pod tri přečetl předsedy ho mají všichni rádi. Jako mají. Jo, to jsem, když vždy, vždy, to přece, jsem taky ho mají všichni rádi, přece, tak proč by to dělali? Tak když ho mají přece rádi, tak by mu mohli přece. dát ten titul, ne? Co ho mají rádi. Tak jsme to ukončili takhle. <laughs> tak jo, odlepte tak dvojku, ritujeme. Tak <laughs> Marty, good luck. <laughs> <laughs> jako můžu tě mít hrozně moc rád a budu rád za tvůj hlas porotě, že jo? Tak jako... No, tak je to je, ten důvod. já jsem totiž pořád ještě přemýšlel nad tím, jak jsme se tady bavili s Jackem a říkáme, Jacku, to by stačilo zvednout ruka. Marty by byl pryč, aby byste neměli duel. Já si furt myslím, že tam byla někde nějaká podmínka, že to nestačilo jenom že by jí zvednul jeden člověk. Vypadá to tak, že to asi nebylo. Ale na tom mám takový dojem, proč by ten jeden člověk jí nezvedl? Já to chápal, jako, že by se musela přihlásit nějaká větší půlka, nebo si jako přes půlku, Něco, jako, je, že by před... se musel odhlasovat. Takhle jsem to teda jako pochopil a pak teda jsem, buď jsem to někde dočetl teda v komentářích, a, nebo s mi pak jak nějak jako dostalo, že uh, v momentě, kdyby vyhlasovali toho Martyho, tak by nebyl teda duel, no. že by to vlastně bylo jako, no. nebylo by to. Když jsem Radek nebo Jack a nevím, co mě v tom duelu může potkat a má možnost udělat tohle a tomu duelu se vyhnout, tak furt nechápu, proč jeden nebo druhý to neudělal. Ten, ten důvod při těma ostatníma je jednoduchý. Přece do duelu nepůjdu. Hlasuju pro Martyho. Všichni byste to na mém jako místě udělali taky. Nehrajte si tady na pokryce, takhle to otočíš a nikdo neřekne ani popel, protože to opravdu je pravda. Vyhneš se duelu. Ty seš ten, který svíš, do duelu, děláš cokoliv, aby se zvyhnul. A ten, že který mi vlastně na to neodpověděl, já jsem z toho furt takový, proč? Proč tam ten Marty vlastně zůstal? Komentář uh, pod mým byl, podívej se, já ti tu radu dám, klidně dám ji i vám. Uh, podívej se na první řadu, kde Marek Orlík říká, že v momentě, kdy něco takového uděláš, tak proti sobě kompletně všechny pošleš. To je jako reakce, A když na do duelu, tak už mám stejně všechny je, proti hele, sobě. Jako to je reakce, kterou, na kterou jsem si říkal, tak co bych na tohle z toho mohl chytrý odpovědět. Chvilku jsem seděl, a jsem říkal, nejhorší věc, kterou můžeš udělat, přečte, no. <laughs> a já jsem si říkal, no, tak jako musí to být to samý, co vlastně, proč eh, ho pojou kvůli tomu, když má teda dvě imunity v kapse, o kterých všichni ví a není to daný teda tím, že má ty všechny rád vidí, ty jsi to říkal, myslím minule, ne? Ano. ano. <laughs> tak jsem si říkal, tak je to prostě ten stejný důvod. Mají ho rádi, vlastně teď tím nevadí, byť je teda evidentně, evidentně prostě silný hráč, má dobrou pozici vlastně, tak ale proč? Mají ho rádi, tak no. No, za mě to je obrovský adept na vítěze. No, ale Já, mají ho rádi. Promiň, ale jako tak houpej, že by si zdal do kapsy dvě imunity a měl bys to takhle napěchovaný a říkal, moc si to nikdo nevšimne. A kam by se dali nám? Představ si, že ta první imunita v našem Aha. díle byla takhle velký kolečko. Okay. Já jsem si okay. říkal, kdo tohle vymyslel? -ten jako klubán. imunitu, kterou máš potom přinést na tu kmenovou radu a tam ji potom jako před tajně vytáhnout. Dneska jsou teda naštěstí malinký, do kapsy se dají a Zase můžeme se spojovat na to, že ten Jack nám opravdu říkal, že to vědí všichni, že má ty dvě imunity, protože mně se nezdá, že by o tom vůbec někdo mluvil. Mně se to vůbec nezdá. Jako, já, tomu nevěřím. Abych mu vlastně uvolnil místo, že má větší šanci. Mě vlastně řekl, že je lepším člověkem, že když se mu řekl, já to prostě Jacku nebudu pouštět pro Boha. Mě, úplně, mě tím, mě tím, úplně zdrtil. Jack a jeho souboj vlastně o to vypadnutí. Zjistili jsme, že potom Radka prosil, a to pustí. Jack nám říkal něco jiného. Uh, mě překvapilo, že Radek říkal, že, hej, když, to, uh, když to nepustíš, tak už nebudeme přátelé. On zváží kamarádství. Jo ne? Aha, ne? Ne? Jo, On zváží aha. kamarádství. Já jsem se teda k tomu vyjádřil tak, že proč ne, je to věc, kdy Radek přece mával 14 dílů zpátky, jak za Jacka prostě skočí do duelu. A to jde o to jasně dostat se do sloučení by třeba ode nebo o dva navíc. Tak proč to na tuhle strunu je sice blbá, ale jako nezahrát? Pořád se vracíme k tomu, stačilo zvednout roku a říct: Marti Deven, já to furt nechápu. Tím, že... No, tak to prostě neudělali, tak no to, ale vyskoušel, ale Jackino takhle vyzkoušel, ale prostě. Čeká na to. další letošní takže, takže příští rok to budou uh, letenkáři versus šikanát, Úplně to vidím. Survivor 25. Ale mě to vlastně jako nepřišlo jako blbý asi, no, že já chápu, že ten Radek, který je trošku ezomaster, aspoň na mě tak posledních pár dílů působí, takže je z toho překvapený, bolí ho to, je z toho tohohle nátlaku psychického vlastně úplně oblížený, nebo byl oblížený nějakou chvíli. A já si říkám, a proč ne? Tak Ježíš, tak Jackovi jde o to, je povolenou. jestli to prostě udělá nebo ne, tak Připomeň mu výhodu, kterou, mu, kterou tady všem říkal, skočím za Jacka do duelu. Jako ano, je to povoleno, jestli to takhle zkoušel, věděl, že Radek vlastně jeden z nich vypadne, takže na zpátek na už se nepotkají, mm. tak je, jako proč to neskusit podle mě obětovat svůj život. Na druhou stranu, Uradka rozhodně nevidím uh, ani náznak toho, že by to někdy chtěl zdát, jako ty všichni před ním, jasné, že jo? Jasné, no. Já jsem ještě to jako předělal špatným Robem. Že jo? Já jsem no. to přirovnal ještě ke stejnému figlu, jako zkusil Bandurko s tím Mikýřem v té hře, si vzpomenete, prostě uh, jenom uhnal napovídání Mikýře, Mikýř se pustil prohrál. Tak to je vlastně stejný skvilku. Stejná ty, stejný, stejný místo, dobře, jiný místo, stejná věc a prostě to zkouší stejnou taktikou. Prostě vokecá ho nějak a buď to vyjde nebo ne. A já na to nevidím jako nic jako tak hroznýho, že bych teďko měl říkat, ježiš, jak jsi to ten Jack se vracíme k tomu, že my máme dojem z toho, že Jack vlastně jako by přemýšlel nad tím, že už to chce vzdát. Ano. A najednou tady ano. slyšíme, že Radka ukecával, hele, pojď to vzdát, ty, já v tom mám pořád já, maglej, já tom, tak, Takových tam pár bylo už těch hráčů, ty to možná je tu nejlíp, čo? tak u tebe jsme to v sezóně viděli v obdíl, jak Karolina chtěla domů a pak nechtěla, a pak zase chtěla, a pak zase nechtěla, tak prostě to zkusila, já si myslím, že donoucí ona, se z té blachytá, tak vlastně víš, tak, jako, no, tak uh, Ty důvody, by proč byly, ty důvody byly takový, že, a teď ona nám to tady říkala, ona, tady říkala. Uh, ona měla zajímavé, ona, ona dosáhla určitýho momentu v kariéře. Uh -huh. Ale přišla zrovna předtím, než měla na Survivor. A ona odjížděla na Survivor s tím, že ta situace v tom Survivor se pro ní nevyvíjí tak dobře a že by se mohla pořád ještě stačit vrátit mm -hmm. k tomu, k čemu směřovala její kariéra. A to byl ten důvod, proč se to v ní furt takhle pralo. Mm -hmm. Ale pak se v týře zase jako furt tak jako našla si tu pozici, která ji vyhovovala, tady pošlu drb a tamhle se to někomu vrátí a dostane facku a najednou se v tom jako začala jako vyžívat a díky tomu tam teda zůstala až do top 3, což je jako, jako, jo, jako super ne, Zase ji uteklo vlastně, to venku, jo, vlastně jakoby. Ale ten důvod, proč to v pralo, bylo tohle třeba řeknu něco podobného, že nějakou fantastickou pracovní nabídku. Má zdědit si hotelu Hilton třeba. Ne, on dostal, on dostal jenom na měsíc. Uh, mohu dejít Wow. Wow. Ještě, že já mám jenom 10 minut na rozhovor tady s vámi dneska, pokud poslím domů. Jinak, jinak dostaneš padáka. Teda. Jinak dostanu padáka, vyhodí mi David na ulici. Ne, tak to byl asi jeden z nejzajímavějších odchodů v urcovkách, co, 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 co byl. Neúplná rodina, jakože, alebo rodina pod svým násilníka tatka, který byl závislý na alkohole. Uh, pojďme dál. Uh, tam měl Pirát svůj zajímavý příběh, nebo zajímavý, smutný příběh uh, mm. o té rodině, až mm. to bylo takový. OK, říkal, že všichni fajtři se tím prošli. Uh, za mě to bylo fakt jako, přímě fakt jako smutný. Že jsem říkal, mm. poslouchal jsem to, dal jsem každý slovo. Co vy na to a takový, že už to nedělal jako jediný, to nedělal nikde tajně, ale dal to vlastně před celým kmenem. No, za první musím říct, že ta forma, kterou to podal, byla velmi poslouchatelná. Ano. Vak to, to, řek, řek. Fakt to fakt hezky řekl, hezky jo? to popsal. Vlastně taky. Člověk byl doma stichá, poslouchal, co říká. Nebylo to dlouhý, široký, řekl to fakt jako v určitém úseku, že se řekl, jako fakt silný příběh. Hmm. A e, tím určitě získává jako sympatie, ale on už je má, on má tak krásnou pozici v tom peníze, jako když vytáhneš ještě takovouhle nějakou osobní věc a s těma lidmi sdílíš strašně moc věcí na tom ostrově, tak ono si to o to říkalo, že tohle to jako si asi jako nenechá jenom pro sebe. A líbí se mi, že vlastně vysvětluje to spojení s tím zbytkem těch lidí, ve mezi kterými on se pohybuje, že? Kde, jsou ty, kde jsou ty důvody. A zároveň ta citová vazba na tu rodinu, kdy Jack mu třeba nechal tu svoji výhodu ať že si myslel, že si bude moct spojit třeba s rodinou, tak je vidět, že ta rodina pro lidi, kteří si něčím takovým třeba prošli, tak je opravdu tím silným motivátorem. Mm -hmm. Jsem rád za to, že tam nemáme rodinu každý týden a očekávám, že ve sloučení se určitě nějaká odměna v podobě videokolu nebo něčeho podobného rozhodně objeví. Za mě ten příběh byl hrozně pěkný. Já bych vlastně netypoval Piráta na takovýhle jako životní osud. Já mám představu, že to jsou vždycky většinou vždycky většinou. Prostě lidi, kteří tyhle sporty dělají, takže jsou většinou nějaký ranaři nebo maximálně třeba nějaký vyhazovač, který se v tom našel a najednou na tom postavil kariéru, protože dřel. Tak možná a... ve Ano, taky mě napadá. <laughs> jo, jo. No. Fakt? No. Ano. Londýnský vyhazovač. No, vidíš, tak, kam až... Začal tam všechny medly, takže se No, tak nikdo oslovil, Někdo viděl, Víjde, říká, že se dostal až takhle. Hmm. Ja, skutečně tak bych zkusil, až budu mladší. Ne? A ten, no. a, ale vlastně mě ten příběh hrozně oslovil a byl to moment, kdy jsem se fakt jako zaposlouchal, říkal jsem si přesně to, co si říkal, je to poslouchatelný, je to vlastně jako je kompaktní, je to vlastně dlouhý. A překvapilo mě to, no? Já jsem si, A pak jako spoustu těch věcí, jak ten pirát vlastně jako jednal na ostrově, tak jsem si říkal, jo, vlastně. Jako dohromady ten balíček dává smysl a taky jsem tak jako získal. Ne? Myslíte si, že je jasný adept na vítěze? Já nevím, jestli je jasný adept, ale určitě si myslím, že pokud teda Pirát bude ve finále, tak si dokážu představit, že protivníci to budou mít těžký, protože z Piráta jde vlastně takový fakt jako klid. Byť je silnej, byť jasně má dobrou pozici v tom kmeni, a, ale není to takový ten... Nepušuje ty ostatní, netlačí je někam, uh, nešikanuje, to je strašně blbý slovo, ale jako letešní, se OK. Nezneužívá. Nezneužívá vlastně toho postavení. Je vlastně úplně, k vás se k jako normálně, jako by byli spolu venku na pískovišti a zrovna se jako potkali a bavili se jako dlouholetí známí. No ale taky na ně nikdo nemíří. Ona ta pozice, když na tebe nikdo nemíří a jsi jako v klidu, tak taky v klidu jednáš. Ono, jakmile se to otočí a je to vidět třeba na Tomášovi, jestli jste si všimli. Tomáš <laughs> začíná enormně panikařit, ale jako úplně extrémně. A teď ještě na té kmenovce, když potom jako odcházela, uh, odcházela Kristýna, tak, uh, tak já jsem na něm viděl, jak on si uvědomuje, že, že přišel. My jsou tam na dvojičky totiž. Von On přišel o dvojčku a je tam teď konsol. to není žádně jako jednoduchá pozice. A jinak, jak říkáš, teda typnou do finále a jestli tam patří Pirát, patří tam stejně jako skoro všichni ostatní. Já tam vidím teď maximálně dva, tři slabší, ale ten zbytek mm -hmm. je equal. Hmm. Strategie silných hráči. Silný hráči musí pryč. Uh, co si o tom myslíte? Protože vlastně ten, kdo to říká, tak je ve finále slabý hráč. nebo Já jsem to moc nepochopil. Jak, jak poznám silného hráče, že má svaly, nebo že tam všude pobíhá, jako je jeny? Jak, jak to je? Kdybych chtěl hrát survivor, jakože o tom mluvíš? No, no. Tak jsi je ten teď z těch 11. Chceš vyhrát? Ano. Kdo ti v tom brání nejvíc? To je pro tebe ten silný hráč? Jo, ale já si budu pořád myslet, že hej, já jsem na tom nejlíp, nebo v úvozovkách, chápeš. Dobrá, že... ale pořád tam je někdo, kdo tu pozici tvojí nějakým způsobem ohrožuje. Mm -hmm. Jo, vem si třeba z pohledu Mikýře, je šikovný na individuální imunity, konečně ji nevyhrál, mám ideální příležitost se ho zbavit, protože příště budu mít problém porazit ho v té individuální imunitě. Takže to je odpověď, proč Tinka šla po, po jeny? Protože to byly takový královny pláže. Oni šli pro, Vodě jdou blbě po sobě. Musím říct, mm. že jako v tomhle tom případě jediný terč byl Mikíř. Nevidím tam nikoho jiného, po kom měli jít. A logicky za to stačilo všechny obejít a říct jim: Mikíř to vyhraje. Teď je jediná šance se ho zbavit. No, oni to zkusili, ale myslím, že tam navrhovali právě Piráta, ne? že vlastně by bylo fajn, kdyby tam někdo strčil Piráta. Oni chvilku přemýšleli nad tím, že budou duelit. Pak se ale dozvěděli, že to bude nově. Mm. A v tu chvíli prostě musíš jít a říct: A ta nota je jednoduchá. Já to chci vyhrát stejně tak jako ty. Mm. Pokud to my dva chceme vyhrát, tak naše šance zvlíšej, když vypadne mikýř. To je, to je nerozbitný argument. I pro piráte je to nerozbitný argument. Jako pirát je dobrá, tak budeš ve finále vedle mikýře. Kdo z vás dvou to vyhraje? A všichni tak to bude jedno. Přeju to všem. Přeju to všem, my si máme všení. Všení Ne, my to dáme Martimu, <laughs> protože ho máme, rád, máme rádi. Máme rádi. Jako, víš, <laughs> Mě překvapil i Mikís během té hry o tu imunitu. On byl schopný si dokonce dvakrát vytáhnout z, tý, já z těch... Ho z těch já ho obdivoval, já se tak jednou pověsil. že no. v životě nevytáhnu. Byl jediný, kdo to podle mě zvládnul, nevím, jestli ještě zvládnul někdo jiný. Uh, jo, jo, ještě jo, Martin. Jo. Hmm. Martin tak se jsem pověsil se... taky a pak se ještě vytáhl a pak už po druhý tenhle. Hele, pecka. Jako první jsem si říkal, že se mi nelíbí, že mají... Uh, že na sebe nevědějí všichni stejně. Že ten, kdo je vzadu, mm -hmm. tak má přehled o tom, co se děje před ním, za tím, co, když jsi vpředu. Ale zvláštní ve finále to dopadlo, takže vlastně ty dva vepředu, což byla Jenny a Radek, na ne, nikoho neviděli, tak vlastně vydrželi nejdíl. Což... Máš ty se dohodu, že... Obrovský, a... Mimochodem, obrovský respekt za tu hru. Ano. Předvedem. Byla velice hezká, něco mi můžete mi říct, proč měly ty rukavice? Aby to nekouzalo. Oni měli rukavice? Ano, jistě. Aby to nekouzalo. To jsi si nevšiml, jak každý měl bez prstáky? Já jsem se na to koukal a říkám. Jak aby to neklouzalo, tak je to survivor nebo hry bez hranic. To jo, a když se chytneš, víš, no jako chápu, Co, když se chytneš, chápu, chápu, tak jo, se máš chytit tak, jo, aby se Máš pravdu. Já jsem jako na to koukal, já jsem si říkal, a kdo ty rukavice, tak jako to je k čemu, jako na co mají teda. Víš, že jsem si, říkal, že třeba k jiným hrám třeba taky, víš, jako nedej třeba plánek, jak složit rebus. Já, byli jsme v Survivoru, víme, že některé soutěže by mohly trvat strašně krátkou dobu. A jsou nástroje, který má tu soutěž protáhneš tak, aby to mělo nějaký drive. Předpokládám, že pokud by bez těch rukavic tam byly, tak jim popadají všichni jako rušky během několika vteřin a chtěli tomu dát náboj, je to o výdrži. Není to o rychlosti. stejně nevím, jak dlouho tam vysílí. Je pravda, že ne, ale i kdyby to bylo, i kdyby to bylo real time, a já musím ocenit, kluci, já musím ocenit vaši časomíru. Prostě. Fantastická, já jsem říkal, Ježíš, vidíš, jak jednoduše to tam prostě může skákat, ne? Jednou Trval jsem na to, za dvě minuty jsme to tam měli. A to mi řekli, ty produkce prostě, já jsem říkal, milionový, miliardový, eurový, dolarový produkce prostě Nevím, neumí rozumím, dát vložit čas. Je prostě, fakt, že ne. nevidíš, jak tam dolovi já taky by mě to teďka Dobrá, zainoval, ale kdyby tam byly, tak, byli tak jak to bylo v real time, tak i tak mají obrovský Jasně, to muselo to být hrozně nepříjemný teda. Mně se líbilo, jak se zamkli teda pod tu nohu, to mi přišlo vlastně jako dobrej dobrý tak. Říkal... Když jsem, jsem to viděl, říkám, byl podívej, jak si drží tu nohu. No, jasně, a pak jasně, na konci jas, jas, jas. byl poslední jas, jas. a já. Takže kde byl jsem já? <laughs> no, mě to vlastně, jako, to vlastně přišlo jako docela dobrý, že se vlastně jako víceméně nějak jako při, kolem ty tyče nějak jako já obepneš. To, já jsem to že očekával, že největší to bolest budeš mít tady. No, jasně. A tím, že si ještě chytne tu nohu, tak jsem si říkal, teď tady bude mít mnohem větší tlak na tady ty body. Proto i Mikyš vlastně, když se pustil, tak tomu mm, na chvilku mm. uvolnil. Pak se zase teda vytáhl. Pěkná hra, hlavně mozecký, fakt se mi to jako líbilo, bylo to, vlastně mi to bavilo sledovat, já jsem si říkal, to být strašně příjemné. No. Dobavit takový Jo, hrozně nepříjemný. Já, taky voříšek, kešu. Amatéři. Já bych to dal líp, že jo, samozřejmě. To no ne, je zrovna fajn, že jako jsem si řekl, tohle to bych nechtěl tam být. Jako s ním. ne, Fakt to ne. Bo, to bylo šílený. Jako... Uh, takže v oba dva díly naznačují, že se, jak říkal Ondra, máme na co těšit. Hmm. Na druhou stranu, dokud neuvidím, tak nepochválím. Takže Oba dva díly mě bavily a hlavně opravdu to sloučení zvládli tentokrát, takže to nebyl ten díl, který skipneš, jak si říká, ale opravdu. Byl super. 24 se mi strašně byl líbila, dobrý. hlavně to náboj, bavilo mi to od začátku do konce. Moc hezký. A ten pak má šanci zachránit se ve hře tím, že před sebou uvidí devět tajemných nádob. V šesti z nich je červená barva, krev. V momentě, kdy ji rozbijete a červená barva vyteče, vaše účast definitivně končí. Pokud budou nádoby osudu, a budou chybět dvě minuty do konce? Tak to poznáš. Tak víš, že jsi vylosoval plbou nádobou osudu, což mě trošku mrzí, protože jasně, v tom případě tak si nebudu dívat, kolik je do konce, nebudu ani typovat, kolik asi tak mohlo být už jako času. To jo, ale já jsem třeba 24 úplně hotal, protože mě fakt bavila a nekoukal jsem se vůbec na čas. A pak jsem si přečetl ten komentář, zbývalo pět minut, ano, takže už to bylo jasný, ale jsem do té doby mě to vůbec no, Já Mě to na taky nenapadlo, jenom zmiňu, že to někdo řekl, že se to, ano, to dá poznat, ano. což je škoda, ale tak jako s tím se dělat. On to asi jako nejde dát tak jako někam jinam, no, jako co za to jako strčit potom, abyste jako nepoznalo. No, tak Vlastně. A co říkáte na ty nádoby osudu? Uh, je, to, je to skvělý, nebo špatný, nebo je to zase jiný? Je to jiný. Mně se tam moc líbí. Líbí se mi reakce publika, který teď nadává. No tak, když jsou duely, tak proč tam nejsou ty duely teďko? Víš, jak jsem jako na začátku, že tak na co duel, tak koho to zajímá, ne? pak si všichni oblíbili a teď, když jim je sebrali, tak hejkají, duely nejsou. No tak, kde jsou ty duely? To přece není vůbec fair. Já se říká, skvělý, je to pěkný, je to vlastně jako dobrý. Líbí se mi, že když ten člověk buď vypadne hned, a nebo že si vlastně sám vybere, s kým se To chce mě překvapuje, že sám, že to ten, Přesky. co měl tu imunitu, že o to přichází, jako určit to hráči, že jo? To... No, já si myslím, že celý tohle to totiž o to víc spustilo, jakmile jak to vlastně řekli na tom koberci u té hry, tak o to víc tohle to fakt nakoplo tu sociální hru, že všichni se vlastně museli vlastně jako shodnout na jedno méně, na, jedno, ménu, prostě na tom, koho chtějí prostě jako vyhodit. A zároveň ale počítat s tím, že ten člověk může uspět v rozbíjení tady nádoby sudu. A koho si vezme? A teď vlastně nemají ve svým moci vlastně, koho si ten člověk vlastně vybere. No jenom imunita tě chrání. Jenom jasně, jenom, tak, jenom, jak jenom, jenom, jako imunita. Ale vlastně ztratili to svoje pohodlí, takový to, ta rutina, věť, jasně, musíš teda nahrabat ty hlasy, jasně, ale potom to rozhodne, v tomhle případě jený věď, která řekne a do duelu půjde a s tou si to pojďme ještě jako domluvit. A celý tohle jsme vlastně tímhle s tím tahem sebrali, to jsme hrozně líbí a fakt to tu hru nakoplo a bylo to vidět. Já jsem byl z toho fakt jako nadšený, já jsem říkal, skvělý, prostě skvělý, fakt to bylo vidět, šťouchy do nich a teď jdeme hrát prostě a prostě buď vypadnete, anebo ten člověk, koho se nominujete tak ten si někoho z vás a teďko vytáhne. A moje domněnka. to myslí, že tohle je reakce na to, že nám odcházeli lidi domů. <laughs> Už to konečně pojďme dohrát. <laughs> Spíš jako pojďme tam dát něco, teda, čím to nakopneme, protože jako to bylo fakt jako průšvih tentokrát, no. To, co, co jako vo všechno odešlo dobrovolně, že jo, jako bylo. Mm. To jo, ale kdyby, kdyby jsi slyšel, že hať chce domů a teďka ty bys byl vyhlasovaný, tak já si vezmu toho člověka, který chce domů, protože to pro mě bude jednodušší. Já totiž přemýšlím nad tím, konečně nám dali jako teda bezduelový odchody. Proč to nešlo udělat třeba u tý Rachel? Proč nemohlo prostě vodit? Proč jsme museli koukat na nejtrapnější duel Everty, jako? <laughs> Já, to ten Jack, já si to teďka pamatuju No me... toho čeka. Spadlo mi to zase do písku, no. musím to teda k sobě přitáhnout. jako už dělej, dělej. <laughs> no, jako, tím si to zkazili. Skazili to tím, že jsme museli koukat na nesmysl a teď zase naopak, jako v době, kdy jsou silní hráči, kdyby jsme sledovali epický souboje, o to se tam udržet, bum, tak jdeš domů. Víš, jako úplně to je naopak. Hmm. Další věc, kterou nerozumím, chápal jsem, že je devět nádob postupně budou ubejvat. Co se stane, kdyby vymlátila ty tři? Pak už mají jistotu, že jdou jenom domů. A tak takže budou je doplňovat? Já nebudou? jsem teda pochopil, že je vždycky doplní. Jo, takže bude vždycky 33% já procentní šance. Takhle, to si řekneme to příští týden, no, jak to, to bude, ale k rozbění nádoby, uh, jestli můžu zmínit, tak odcházela Kristýna. No. Uh, no, řekni nám svůj no, dojem. Yeah. <laughs> to můj dojem z toho, že tam v obejmula tři, čtyři vybraní lidi, tam nějaká šeptanda ano, a já si říkám. Ano, co to ty vole je zase? Já jsem říkal, jaký šeptačky tam, to ani, to ani zvukař neslyšel, co jste tam jako řekli, jasně mohlo to být, uvidíme se v Praze, nebo dám ti hlas do finále, anebo vyhoď tu Sejmí. Semetriku. Sejmí. Sejmí, ty vole. Jo, já jsem říkal, co to je zase za věc, všichni si odchází, jasně, nějakým z duelu mají jiný chodník, uh, ale jako co je tohle, že prostě jdeš za tím kmenem, který je ve hře, tam si vybereš tři lidi, který, kterým dáš pusu na tvář, něco zašeptáš a odejdeš jakoby nic, to jsem jako říkal. Zeptáme se příští týden. No, je pravda, že v Americe se tohle nestane? No, že to ani nikdy ani u nás. A on řekne, pojď, pojď, ke mně, přines pochodeň, zasne, ne? něco říct a nazdar, že jo, jako tím to končí. To, já, jako, ale ona jako, nahlás, tak jasně, tak může jako, jako nemyslím jako u nás, u nás, jako že v naší sérii, ale prostě to bylo v těch čtyřech sériích jako předtím, že si vždycky odcházet, pokud se to nepletu, prostě jdeš pryč, jasně řekneš, bylo to s vámi moc fajn, všichni se uďme na brančíku v Praze, hrozně se nemůžeš říct, Bacha, jo, Marty má dvě minuty v kapse, jo, to, to, Pane nám, no. to nám udělala Barča, I jo, a Blanka má fejkovou imunitu na skle. A od té doby to stoply, ale, ale jakože by si takhle prostě do živý hry, obcházím vás, ahoj, čau, ba. vlastně ani nevíš, co si řekli. Nevíš, takže buď nám to třeba někdo řekne, ale... Tak pan to může jít na kameru pro diváky. No, jako může, když to se jako když, se, by... jako rozhodne, vyjít, ale jako... No, potom... A nemusí. No, jako... Mně to, jasně jsem si říkal, Úplně mi to rozčilo znovu. No, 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 no. <tějí> protože proč jako ní, ní na co je to zbytečný? Je to fakt. Někdo zmiňoval, že se mu úplně nelíbilo, že i Ondra trošku naznačuje, jak tam kdo s kým smýšlí, a že ty otázky jsou dost takový otvírající. Přišlo ti to? Hmm. Uh, já to beru tak, že on jako vychází z toho jednak, co mu řeknu do Suchátka, taky už je ze svých poznámek, který si dělali, když se jako pro nějaký záznam, ale. Jako, jemu vlastně nezběde nic jiného, pokud z nich dost, chce jako dostat nějakou jako informaci a chce na ně zatačit. Protože vlastně mlžej, všimli jste si, oni nechtějí vůbec nic ano. konkrétního říct. Já jsem u panovky totiž usnul, ať už hlasujou. <laughs> Protože se stejně to, nic nerozumíme. Jako, Mně se líbila jen, já jsem si dal day off takovej. A tam, jo, to se, bylo tam super. a tam jsem vlastně <laughs> se mě vlastně ptal. a tam se vlastně jako líbil myslím, že to je to jako dobrý dělat jako day off, když máš jako imunitu takom poprvé a možná naposled třeba na krku, tak je to jako dobrá taktika. Tak bylo vidět, že si ho nedala, že jo? To, že... Pomlouvala. Pomlouvala. Ale tak jako taky taktika. Jo, a tak jo, a nedá si ten day off, jakože... Po... No jo, ale tak u toho si klidně uděláš nechty, vědě, jakože... asi okay. toho Martyho, co všechno dělá? <laughs> Ona je přesně taková, jak hází ty udičky. Víš, jakože někdo řekne, slyšel si o něm? A pak už to začne kolovat. Mikýš to říkal, všichni to vlastně říkají, že jak má něco řekneš, tak se ti to automaticky během chvíle vrátí zpátky, že hele, už, už rozjede se to takovýto kolečko. Mně se strašně líbilo ta část, když ta je nevyhrála. Protože tolik skřívaných obličejů jsem tam dlouho neviděl. Jaký všichni chtěli vlastně dát, protože během toho jednoho dne, co spolu strávili na tom ostrově a po té noci na hostní, jaký chtěli všichni vykopat, protože už je rozčilovala. <laughs> no jasně, protože Pirát přece zmiňoval, ale uh, teď taktiku Kristina Tomáš rozdělování šupem je pryč, já ja nechci okamžitě dostat z ostrova, protože mi rozčiluje, jak tady lže každému. A jak pak vyhrála a tam nikdo ani tleskal. Ten, ten, ten komorní potlesk tam takový to, Taky, Když nechceš urazit, zažival... držíš tu skleničku a... Je, je to tak, ale jako... Skvělý, já jsem říkal, a to je vynikající, říkal, Z pohledu taktiky, jako tam na ostrově, je to úplně v prdele. <laughs> ale z pohledu diváka si řekneš, to, co s tím provedete. Ale on se ptal, proč nikdo netleskal. A snad Miký říkal, ano. no, mě bojí ruce, jako, že to... A Banda, no, mě taky. Jo, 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 ano. Řekl <laughs> <laughs> někdo, romí ty dlaně, <laughs> nešlo ani zatleskat. No, nicméně, teda, promiňte, jsme odbočili od nádoby osudu. Eh, mě pobavilo, že to by vlastně bylo první rozbíjení, takže jsem říkal, tak show me how to do that. No, to, a to týkon... moc jednoduše, Vlastně ne, no, ta Kristýna vlastně, no. Viď, jak si chytla teda tu palici, kono toho klepla, spadlo celý studio, včetně toho stojánku a váza zůstala celá. Tak jsem říkal, hm, jsem nějaká tlustostěná, nebo prostě do toho jsem moc kristina neopřela a ve finále jsem čekal, že se to fakt jako rozpadne. Já jsem taky čekal, že to rozpadne a že bude týct třeba z těch lepek, že tam vy to byla, to byla něco... ukázka, ne? Přece, že to z toho poteče, když, když, to popisoval Ondřej, tak myslím, že byla ukázka, jak to z toho teče. A vlastně to tedy bylo to plátno a trochu vyteklo, jak do toho, jak se to jako houpalo, tak vlastně to jako vylilo. Jako no. Nervózní se ještě, všechny, tyvo, vím, jako jo. Ještě ona drobunká, já jsem ale ale jako klepla do toho tolik, že se jako hnul ten podstavec. To fakt udělalo takhle a ta váze zůstala celá. Říkám, mm, dobře. ale všimli jste si, že mám pocit, byl to Tomáš, že řekl, tuhle tu vázu bych si taky vybral. Stejně jako Bandurko? Koukal. Přesně tak. Všichni, já jsem říkal, tam no. přišli no. A všichni chtěli tu jednu jedinou no. vázu z těch devíti. Náhoda? <laughs> nemyslím si. Tak, takže si myslím, že příště si všichni řeknou, tak tahle, na kterou svítí to světlo, tu nechci. <laughs> <laughs> tam takový to, hýr. jo, jo takový to blikačka. Take me, take me. Tak to si myslím, že, že že, že fakt jako evidentně by všichni pojedný, a teď jsou všichni spálený, mají ty spálený prsty, tak Kristýna nejvíc, ale jako hmm. ostatní si budou dávat sakr, hmm. a je to, je to, je to pěkný, je to, je to pěkný. Jak si myslíte, že po jej, jejím vypadnutí bude rád Tomáš? No já si myslím, že ten nebude spát. <laughs> ten se bude takhle klepat. Ne, fakt přišlo, že on už je jako v těžký schíze, protože to už teď kon bylo vidět, jak ona mu říká, prosím tě, uklidni se, buď v klidu, když tam něco kuli. Jo, to řekla trošku jinak, vytáhně si je... už konečně tu hlavu. Jo, Až tak? Jo, jo, no tak ty, ty jsi se vůbec nekoukal, ty jsi, jo, jsi se zbrchoval nějak extra dlouho. On ekstrem, spál, ho. Ho. jo, počká, on spál vlastně, ne, tak, ne, že tak, tak Ale musím říct, že, musím říct, že bude vidět teda na něm nervozita a musí rychle začít něco vymýšlet. Ano. A i Tomáš patří mezi hráči, kteří si dopředstaví takové finále, takže bych nerad, aby jako teďko něco zdával a doufám, že to jako vybojuje něco. No. Já si nemyslím, že to vzdá. že on ví, kdo bude dál, takže on si nám teď tady někde směje vevnitř v hlavě a říká si, a oh, blbečci, ty ole, ty <laughs> Protože my samozřejmě nevíme. <laughs> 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 no, no ne, já takhle, vždycky vlastně to tam z té dvojky táhla Kristýna, která to dala dohromady, Tomáš to zopakoval, uh, hlavně mu říkala, ty hlavně nemluv. <laughs> to tam myslím, taky bylo ve 24. Ty hlavně nemluv. Uh, uh, tak potom teda sice mluvil, protože vím, jak to dopadne, když, když uh, Tomáš to máš potom moc mluví. Koho jsi... měla ukecat? Kristýna, aby nevypadla. Jeden hlas se stačil. Niký Jeden hlas, no. že nemohla ukecat. Mikýř, to byl nejlogičtější tah, co mohl Mikýř udělat, bavit Kristíny. Kristýny. To ano. Sice řekl, že chce vyhazovat slabý hráče, mm. ale Kristýna byla druhá taková ta jako adeptka na to, že bude vyhrávat individuální monety, takže velmi logický tah. Mm. Já si myslím, že to věděl, protože přeci ví, kolik imunit… Uh, měla, Bavíme se o tom, tak, no. koho měla ona naukecat, aby ten jeden hlas, okay. protože to bylo pět na čtyři, Jí stačilo mm. jeden hlas mm. ovlivnit, mm. jeden hlas nemůže to být Jana a nebo Nikča? Jsou připosraný ještě. Jako ta víš, Jana ta, měla z toho, Jance, ta Jana z toho měla strach, ne? Přece ona to říkala, že ano. určitě ta Kristýna vycítí Despekte podle vůni tako, pergamenu, že by to udělala tak holky mohly být klidně v dolu proti sobě, protože Miky s už s nima nepočítají, chtějí se jich zbavit, což rozbil právě ten stav a žádný duely nebudou, budou tady. A hlavně se nám nevyjasnila minimálně na kameru, teda, když připomenou ta situace s tou fejkovou imunitou pro Janu, že vlastně pořád nevíme, jestli se nějakým způsobem už pořešili mezi sebou nebo ne jak si Jana umotala ten speciální fejkový uzlík a ten Jack to Jack, ten Jack Myslím, to že když to nezpaští po chvíli, tak na to kašleš potom. To, to, to pirát, on to pirát, pirát to tam zmiňoval, že od té doby jí nevěří, Janě. Že, že tam ne. viděl něco a teďka Jana to nevysvětlila všem, že jo? A takže oni od té doby prostě nevěří. Ale oni se vlastně bavili všichni o všem a, a Mikýř to řekl nejlíp. Hele, ty teďko něco řekneš tady té skupině, pak seš ale v další skupině ano. a vlastně tam řekneš něco jiného. Tím si uvědomíš, ale že tam ta skupina vlastně to neplatí a platí vlastně jenom to poslední. Je to přesně tak. Jo. Myslíte si, že Mikýř dá už do té show i své imunity? Ty fejkový, myslím. Já myslím, že on už je využil, nevím, jestli ještě někdo jako použije znovu. Jako, nevím v ukázkách jsme viděli, že někdo něco najde. Vtipně jestli nenajdou náhodou něco na nachystaného od nějakého hráče, ale zatím to vypadlo, že to zase bude něco, jako, co jsme ještě neviděli. Zkouká na ukázky? Tentokrát, tentokrát jo, protože než jsem se o té televize sebrala, a odešel jsem, tak už tam byli. Tak už tam byli, už se mu nemohlo utéct. Mě by možná zajímalo, jestli vidíte v této jedenáctce někoho, protože to použila Kristýna, takovou tu formulku, která se eh, každý rok používá, jestli vidíte v té jedenáctce někoho, kdo tam nepatří a kdo se celou dobu jenom veze. Tak oni se, všichni, <laughs> oni se všichni, odvezli už předtím. <laughs> já jsem si taky říkal, že tak tam všichni, tam Ale jsou jako když právěm, bych měl no? se ředit, uh, tak my, jak jsem říkal, pro mě je neviditelný bohužel Martin Sarev. Ano. A Nika. To pro mě ne, Nikče. To... Pro mě jako Nika z, ve, stínu, já Jany. Stínu Jany no. A tak A ona, má, ona měla výhody, měla imunitu, nebo nevím, jestli teďka má imunitu. Teďka si, jestli se to Nehraje. Nedělá velký tahy. Čeká, co Jana. Oni jsou vlastně ty dvojka. Mm, Oni jsou ano. ta silná dvojka. Okay, a všechno okay, vlastně ano, podle okay. mě řeší jako Jana. Jo, okay. jako bio, takhle Absolut. to vnímám. Nikola je taková, takový vyzvědač, ne? že vlastně to z by třeba z Jany se bavila. Tak, tak je nevěří si jedna ani tej druhej, že tam vůbec spolu seděli, ale vlastně ty informace pak vezme a dajete Janě. A teprve potom já nám myslím, když se bavili o chvíli tak já jdu pro Nikolu, ať nám to řekneš na jednu a víme to obě. Tak všichni začnou když rozběž ty dvojčky, že jo? Například, nebo pokud se nesloží, já doufám, že se Tomáš teda nesložil, ale že pokud rozběš ty dvojčky, protože jak si říkal, jsou tam dvojčky, jeden z nich půjde ven, tak tomu dalšímu, co tam zůstane, tak nezbyde nic jiného, než prostě hrát. No teď jako z dvojček máme sudej počet, to znamená tomu Tomáš by si měl okamžitě vzít k sobě někoho, aby jako v té dvojici přece jenom byl, protože ano. potřebuješ mít partiáky v dvojici, je to jako rozhodně lepší, než když jsi samostatná jednotka, co si budeme povídat, ale kdo? Bandurko je na odstřel. <laughs> Tak. Jen je na odstřel. Martin Sadev moc nehraje, on tam nemá vlastně nikoho. To už jsou čtyři hlasy, to je dobrý, ne? když udělá takhle outsider tým. Je zase pravda, že když máš ty, tým, <laughs> no když to máš takhle vyrovnaný, tak ten outsider je většinou ten, koho všichni obletují a všichni mu bojovat kam až se s nima dostane. To je vlastně po ideální pozice toho posledního. Všimněte si Radka. Ten už teďka už nebyl nějak jmenován, že půjde na Vyazov, ale už je vlastně v té alianci. No, hm. No. Já myslím, že Radek už se vidí, jak se koupí jako stříček z všech milionech. Že? Jo? Ten už je na konci. Ten už tam jenom a co čeká. Ty víš, možná to taky. Jako vůbec by mě nevadil Radek jako vítěz. Ta jeho cesta je vlastně velmi zajímavá a trnitá, co si budeme povídat. Takže kdyby se mu povedlo to dotáhnout do konce, tak neřeknu ani popel. Rozhodně to není hráč, který se ves. Asi takhle. Jo? Určitě. Ale bude to mít sakra těžký. A to je správně, tak to má být. To ale tím požádat, nechci pochybnit, že třeba požádat to vlastně Martin Nikiska, je to má zase hrozně jednoduchý. <laughs> jako extrémně jednoduchý. Ten to má a... teďka nejtěžší. Nebo víš, protože všichni ho jmenovali, že to je vlastně ten největší hráč, ba, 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 tak uh, já jak, na to, že nemáte... Nem, než... nedostali jediný hlas? No já na to koukám. <laughs> Takže zatím, jako jeho hra je, je skvělá. Je skvělá a vlastně taková ukazok, ukázková, jak by se to mělo hrát. Takový hmm. mafián. <laughs> ještě s tím knírkem. <laughs> tam... tak, nikdo se ho nemůže dotknout. Jako <laughs> hra A i mu dobře narostly vousy a vlasy. Vlastně nevypadá vůbec, třeba, třeba, ten Radek, ten vypadá teda tragicky, že jo, toto vyhublej takhle tu hřívu, jak, jak stoletej lev tam, jo? A, a, když se podíváš pak na, na Mikyře, jak si řekneš, ten tam zrovna přišel z hotelu, pán diplomat, ty vole, jo? a jenom se tam pošéfuje a ještě se třikrát přitáhne na tyči během soutěže, jako jo. <laughs> Okay. Uh, mimochodem, Bandurko Prejs chodil jenom jedno kilo, je to možný? Ano, to jsem taky postřehl. Líbila se vám evropská váha letošní? To, to, to. Já to. Jsem, nemyslím, nemyslím, jako, že to, že se zvážil. Já jsem si říkal, ještě by tam klidně mohlo být předpo, jestli máme tu informaci, a že tam mohlo být, zase narážím na tu grafiku s tou, já vím, že časomíra, Ale kdyby tam bylo třeba jenom Vedle se objevilo čísílko. A oni to komentovali. Oni to komentovali jako to. řekli jste to mezi já, sebou já. a většinou já jsem teda doma dělal na tu televizi. Ty. Já jsem taky vysel, a... ne, no, jako, že Já jsem teda vysel, jestli u holek to záměrně nebude zabraný, jako, že nechceš ukazovat, kolik holka jako váží, to vlastně, bylo třeba ale u všech se to dalo jako načíst. Ale než... líbilo se mi teda, že každý si teď doma můžete udělat svoji vlastní survivorskou váhu, stačí si ji koupit potřít lepidlem, nalepit tu, vystřihnout to tada. Hele, není sponzor, nebude, nebude logo. Já to chápu. Je to naprosto easy Je jako. to tak. A se, bylo to, jak to bylo minulý série, jak se tam vážili postupně, viděli jsme tam. Ale Ondra za to dostal strašně hej tenkrát. Pak. To hmm. mi vlastně přišlo strašně blbý. Mně to nepřišlo blbý. Jsme jsme všichni jsme byli. Já jsem byl vždycky zvědavý, kolik jsem zhubnul. Všichni jsme byli zvědaví. To bylo zajímavé. Jenom to provedení mi přišlo to takový, takový jako, A další fighter tady, Vláďa. A vláďa předtím vážil tolik a já jsem si říkal, Zbuďte mi, až se, oni se váží teprve druhé, jo, dobrý, tak yeah, okay, mít nádobí, okay, okay. Já Tohle, bylo tohle super. to vlastně bylo super, Sopoučili. bylo tohle schovaný do té krabice, uh, make-up, střihání, bylo tam pár záběrů na nás na krávě, jdeme domů. Pak, mm -hmm. se, mi líbil ten, pak se mi líbil ten střih eh, uh, neoblečený, oblečený. Vlastně bylo svěží, moderní, rychlý, dostal jsem, to, co jsem vlastně jako chtěl vědět a moc se mi to líbilo. A bylo to rychlý, bylo to fakt bylo to tím, bylo super. A bylo to pěkný a stačilo tánutý, já bylo to. Já jsem, to plus konzor doprostřed samozřejmě, ale... je v takový ohráček a teď vás pouštíme dvířkama tady na porážku. A Viděl, tam měla hrát ta znělka cirkusu Humbertu, jak tam běhají ty lipicáni do kolem ty cukrový vaty, tam ty znuděné animátorky. Všimli jste z té jedný? Ta byla, měla hezký kostým, ona byla skoro nahá, takhle ten čepec tady. A jako jediná, jako jediná tam vlastně tancovala a dělá celou dobu. <laughs> Tak jsem Tlačený si říkal, mm, a... jsem se nedostal úplně moc tu chvíli byla... Martyho, že Marty tam tancoval s jednou z těch tanečnic, to je ono, ne tanečník, tak já jsem se snažil poučit víc. Myslím si, že s Mikýrem, jak je... tam rozili pak tu čaču přes celý ten kruh. <laughs> Ale jinak, samozřejmě, protože jsem v těch prostorách byl, tak já, když na to koukám, tak hlavně koukám po těch detailech, typu, jo, už asi vím, kde to je a tak dále. Já jako nesoustředím se tolik úplně na, na to, na co koukáš, jako, jako jiný divák. Takže jsem měl asi pocit že vím kde kde se to bude hrávalo a e, co mě překvapilo, my jsme měli třeba sloučení v jinde, oni ho mají podle mě na té vile. a díky tomu se můžou seznámit už s tím, co je čeká po tom, co budou vyloučeny, jako poroci, že asi vědí, kde přibližně budou, budou trávit ten čas. Hodíme mi že na těch vilách, jako poslední dobou ty soutěže nebo ty, ty, ty odměny, že byly na těch vilách, jako nejvíc mm -hmm. často. Mm -hmm. Najděte na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci Kinobox. Inobox CZ Najděte na co se dívat. Ukaž nám valíček. <laughs> jo, to je to, co máš v ruce. No jasně, se tenhle ten balíček vám chci ukázat. Uh, to je z Robinsona Ostrova, taková má výstavka. Ta uh, je x let v mojí pracovně v neměné podobě. Je tam úplně vlastně všechno, co... Ty máš žlutý šátek? Ano, já jsem taky tajnost. Ahoj, Ahoj, to, no, zna. tak to už já takhle můžu navlíknout, tady bych chtěl okolo, tak jsem tam tak jako zapad, Zakril bych to logo Robinsonu v Ostrof, Ty máš nebýt. taky šátek, který žlutý kouká. Já, jsem byl za černý třeba rád, vím, že Jana říkala, že černý nechce, nevím to, oči, Já bych byl na z té barvy, jak Ček. tam všichni obdivují, říká, že žlutá to je tak krásná, žlutá Tomáš, říkali, to máš, říká, je tak nádherná barva, já jsem říkal, že je krystal, dobře. No, žlutý šátek, ale modrý šátek, Tady nějaká nápověda k něčemu, to už si nepamatuju, to bylo k nějaké hře. Tady, jak mě určitě stoprocentně v nějaké místní směnárně obrali o hrozní prachy, ale to bylo jediné místo, kde se dali jasně prach nějaký, že jo, mušle tady z toho zostrova, tady samozřejmě já nevím, jestli vidět e, jmenovka, žiju, z flašky, tak tu máme asi. E, jste měli všetci, termisky, termosky? My jsme prostě tě neměli termosky, my jsme měli fakt jako, ne, vypadalo to asi jako lahev, fakt jako na kolo třeba, byla samozřejmě pomalovaná černá, obalená ráko, se mi byla vlastně jako hrozně hezky, fakt uvěřitelně. A e, čím díl tam byl, tak tím víc to smrdělo. Taky. Já jsem přemýšlel vlastně, jestli si chci nechat a pak jsem ji vyhodil. To protože jsem si mláv, říkal, jako vlastně no, co s flačkou, nějakou... tak jsem ji pošla pryč. tady, že jo, filipínský drobáky nějaký, tady prostě e, můj fejkový prstínek, protože svůj jsem musel tehdy sundat, takže jsem si vyrobil z kořínků. Fakt s... jsem musel sundat prstínek? My jsme nemohli mít vůbec nic. Aha. Proto třeba, jak jsem viděl, tu nálož těch náramků, co měla Jana třeba nasloučit. tak to koukal. mají piercingy, že jo, řetízky. Všechno dolů, ještě jsme samozřejmě, ty to znáš, dřepovali, že náhodou nic. To my jsme nedřepovali. My jsme nedřepovali nahý, ne, ne. my jsme dřepovali nahý, jestli náhodou třeba ještě ne, s prostě. nějaký klenoty asi nevezeme se Nebylo to jenom A ne, možná chtěli vidět, tak jsem šikovný, ale tak jako flexibilní <laughs> jsem byl dost a stejně mi to nepomohlo. A, takže my jsme nemohli mít fakt nic, takže já jsem se tam pak jako vyrobil, že prostě nějak tady z kořínku, jsem sem hodil, nějaký, ty nás vozili. No a tady uh, skrytá imunita, no. jsme měli hezký, vy. Hmm. taky takový hezký. Teď jsou medenou, ne, ne, my jsme tady. měli, to imunitu byla taková, ta první byla tragická. Jo, vlastně vy jste měli ten klubový talíř. A talíč, já jsem vlastně. měla pak tu velkou, <laughs> no. lahve, lahve, jsme <laughs> si Klubanky. pomalovali časem až sami. Jsme dostali všichni stejný lahve. Takže jdeš na, na platformu a všechny jsou lahve stejný, která je tam moje. To, to vůbec nemělo Vždy, jako... Tak jako už potom bylo. po takové době, to už je ti úplně šumák, ne, či tam piješ. Už se by mě zajímalo, jestli někdo z dalších sérií Survivor si taky něco takového vyrobil, protože bylo hodně povídání na ostrovech a všichni jsme si říkali, co všechno si necháme zarámovat, hmm. to, co všechno budeme mít. Vlastně jediný, s kým jsem se bavil, byla Karolina, která řekla, že ty svoje hadry má v nějakém igritu a strašně to smrdí. <laughs> Jo, já jsem ty svoje hadry taky barkát vybrala a ten materiál, když nejšáhneš, tak je furt takový nechutný, tak jako bomaštěný, kdyby to bylo, a přitom to bylo praný už několikrát v pračce. Takže tenhle ten formát, který jsi zvolil, si zvolil, je asi jako nejrozumější. No a hadry, co jsi vyhodil, že Ne, my jsme oblečení dali do pytle, ještě na Filipínách, a věnovali jsme ho místním lidem to, fakt, co jste měli na sobě hele, ten měsíc, tak jste darovali jako, jo, no, protože jste pro ně šlechetný. to, no ne, tak protože pro ně to bylo, my jsme to jako vyhodili, ale oni fakt jakože přišli, my jsme říkali, kde to můžeme jako vyhodit, jsme mají prostě nějaký místo, my, říkali, ne, my jsme to jako nechali. Je to daný, si myslím, třeba možná i tou lokalitou, protože každý přijde na karamoan a je bílej tak je okamžitě pro ně survivor, protože nejsou hloupí a vidí, že se tam jako točí. Takže může to tak být, že někdo tam třeba běhá v mých trenkách triku mm. uh, a říká, to třeba má svý survivor nebo mě, nevím. Ale prostě my jsme tam jako nechali, fakt jsme to jako dali jako do pytle, ještě jsme to samozřejmě jako vyprali třeba v nějaký normální vodě, aspoň s mejdlem, aby to jako nebyl úplně jako humáč. A prostě jsme to tam jako nechali a řekli jsme si, Hle, buď to poslouží dobré věci, anebo to prostě s tím majou hliněný okna, co tady mají a okay. uh, my to nepovezeme sebou jako domů uh, a udělá to třeba dobrý skutek. Tak uh, my jsme to tam nechávali. Jediné, co jsem si odvezl teda, to mi zůstalo a tak to je, uh, myslím, košile a trenky, ve kterých jsem potom mluvil na finální kmenové radě. Tak to jediný jsem protože to samozřejmě bylo čistý, že už jsem byl švihák lázeňský, tak to mi zůstalo, to jsem si nechal. Ještě mi prozrať, když jsi věděl, že budeš porodce a budeš se ptát finalistů, komunikovali jste jako všichni jako porodci nějak dohromady společně a opravdu jste pečlivě jako vytahovali, on byl na mě ale svině támhle a já mu za to ten hlas dát prostě nemůžu. A byli jste se jako třeba jako porodce o to, komu ten hlas, jako bylo to veřejný, věděli jste všichni, kdo komu asi jako dáte hlas, jak to probíhá? Tohle se by mě zajímalo, jo? protože mm. uh, budeme tady mít spoustu vyřazených, můžeme se jich na to taky jakoby zeptat, ale ty jsi vlastně jeden z mála, který tohle s můžou podkryt, jak to funguje. Tak já to tedy podkryju. Párkrát jsme se zlískali na vily do rána, <laughs> což vlastně dost uvolní. to vlastně... s kocavinou. no, <laughs> Uh, to ne, na, na tu finální kmenovku ne, ale má to vlastně tohle sto, ať se to zase jako můžete dát. Jasně, tak, a nějaký videa jste pak dávali na, na, na nějaký sociální sítě? Mám uh, myslím, že minimálně některá videa by mohla jít na uh, Ofička, a myslím, že ty jsou tajně ukrytá, jo, tak, takže je dobře, že nespatřili světlo světa do dneška. Uh, nicméně, vlastně jako bavíš se o tom. Ať už se bavíš o těch s těma lidmi, se který, kterými jsi byl v alianci, samozřejmě sleduješ, kdo vypadává, a ta hra, byť se to jako může zdát, jasně, ležíme na hotelu, my jsme na těch Filipínách měli to štěstí, že jsme fakt jako mohli jít ven, my jsme měli jako malý. Já malinký jsem viděl váš trip, rezortík, nějaký, že jste tam Jezdili měli... jsme na motorkách, hmm. jeli jsme se podívat na, na sochu, nevím, to bylo, ne Kristane, ale Pany Marie, nějaký místní. Uh, jsme město, prostě fakt jsme se vydali Jediná podmínka byla, musíte přijet včas prostě zpátky, aby jsme pak jeli na, na Radušku. Jasně, dobrý. A nikomu se nic neříká, nikým se jednání nefoďte, to bylo, to bylo jediná podmínka. Ale vlastně ta hra, už nejsi sice na ostrově, už jsi relativně vlastně v pohodě, vypadnu jenom čeká, že skončí, nejde A ona hraje, je, to furt. Jede to vlastně pořád, protože hodnotíš právě, co ti ten člověk udělal, co ti neudělal, jak se k tobě zachoval, jak se zachoval k někomu dalšímu. Kdo by asi možná tentokrát mohl vypadnout, zaslouží zazali si to, to. Se? Občas jsme se zázeli, kdo jako půjde jako další. No a vlastně ovlivňuješ takhle nějakým způsobem to mínění i potom. Byť už vlastně skončilo pro nás, ale vlastně neskončilo, protože to hlavní vlastně jako potom mělo přijít. Takže vlastně hraješ, hraješ pořád, hraje se vlastně furt, i když vlastně už jsi ze hry je, venku. To je to, je skvělý, skvělý, to se mi líbí. No, musí Nikol, Nikol, ne, ne, Nikola to, holky je... musí vypadnout, protože Nikol bude lobovat za čili. Teď jsem to říkal správně, ty hmm. Že prostě by nesměla zůstat jedna z těch kolek ve hře, protože by mi to tam ta porodkyně ovlivňovala, ty no, museli všechny vypadnout. No. Dobře jsi to udělal, já jsem říkal, taky to bylo jasné, já jsem říkal, pane bože, musí prostě jako jít někdo pryč, kdo prostě, jako zařídí to, že prostě vyhraje ten, koho si vlastně jako přeješ nejvíc, anebo druhý nejvíc, když by náhodou vlastně se jako okay, tak tohle logikou by měl jít teďka Tomáš a Marty. Pro koho by měli hlasovat? No ne, jakože víš, jakože... pro koho by měli ty hlasy ovlivňovat? Když Te... by vypadl Marty a, a Tomáš. No, teďka vidím, že Tinka je ve součení. No. Tinka je v porotě. No. Budu si říkat, komu dá hlas dá ho určitě buď Tomášovi anebo Martimu. Takže jako by ten hráč by chtěl vyloučit toho Tomáše nebo Martyho a ti tam sní taky. Jestli mi rozumíš. Rozumím. Mě pořád tam ale držím tam Mikíře s Pirátem tjvou, v té hlavě jako finalisty, takže <laughs> furt se myslím, proč tady řešíš Tomáše, když tam máš toho Mikíře. Tjvou, jako. <laughs> <hý> jo, tak po, já já, já na tebe, víš, jako, jo, že pokud jo. by to mělo jít tady logiku, tak by další lidi měli jít Tomáš a Marty. Ono, ta, uh, myslím, nebo tak, jak to prostě pamatuju já, jak to bylo u nás, tak takový to řešení, kdo kdy koho, nebo komu ten hlas fakt jako dát, se nejvíc točí až fakt třeba... Když už je jasný. Když musel... máš třeba jo, poslední čtyřku, třeba jo, poslední čtyři, pět lidí, když máš, a, okay. tak to už vlastně jako víš, už vlastně víceméně z koho vybíráš. Okay, okay. Takže vlastně o to víc, jasně, mezi tím je to takový to jo, hele, zůstala ta, a ty no, jo, fakt se to stalo, tohle to jasně, Drinčík, jídlo, bazén, a pak zase znovu sem tam jako něco. Čím, čím více blíží do finále to, to samotný, to rozhodující, tak tam víc začínají e, projevovat právě ty lidi hele, pojďme to hodit takhle stej, protože proto. Okay. Pojďme to hodit Martin, pojďme to hodit Martině, Tereze, to bylo u nás. No, a tvůj poslední dotaz na finalisty, měl ještě nějakou váhu v tom, že by se z nebo to bylo jenom jako formálně, si tam prostě jenom něco chtěl hodit, aby jako... Pro mě to bylo tehdy vlastně formální, protože já tam měl vlastně jako dva lidi, který pro mě znamenali v té hře hodně, to byl vlastně Martin s Terezou, Martin, který mě podržel u hře s katapultem, to byl vlastně jako asi jediný, který se o mě tehdy staral, takže tím se tam u mě udělal prostě plus, který jsem se pamatoval. Uh, Tereza, se kterou jsme měli vlastně podobné emotivní rozloučení jako teďko měl Tomáš s Kristýnou, protože vlastně k sobě měli jako nejblíž. Tak jsem si říkal, hele, vlastně, byť má Martinu rád, uh, ale prostě tehdy to pro mě byl Martin nebo Tereza a vlastně jsem to tehdy hodil tady Tereze, protože jsem si říkal, vlastně pro mě bylo víc to, že ta holka při mě stála. A i když teda zvolila <laughs> svoji finální odpověď tak, jak ji zvolila, tak jsem říkal... Ah, to se občas stane, takový překlepíček, že? No. A i jsem vlastně jako chápali, už to, že prostě už to měl plný zobě, no. říkal, ano. nebudu tomu přizazovat jako váhu. Byť se teda ten mráček s těma prachama šoupnu prostě asi prostě, prostě na toho Martina. A vlastně i tak jsem byl spokojený, já jsem říkal, i tak to bylo. Já okay. jsem se s ním viděl ve středu mimochodem a říkám, ty jsi krásně opálená, ona, já jsem na půl bulharka. <laughs> jo, ne. <laughs> Co se stane, no? cestu, cestu, k tomu opálení trošku snaší. <laughs> A ještě neskončíme, tak musíme poděkovat sponzorovi, a což je Kinobox, kde Kino na jejich YouTube můžete se kouknout i na naše předešlé díly. Kuci, díky. Tobě speciálně, už jsi tady podruhý. Wow! Už se to někomu stalo, že už tady u vás podruhý? Ne. <laughs> Chtěl bys <laughs> něco vzkázat fanouškům? a faninkám. Jo určitě a všem vlastně, aby byli eh, trošku, já to říkám každý rok teda, přijde mi to jako dobrý opakovat, eh, tak se umlouvám, že budu takhle moudrej znít trošku jako Radek, buďte jako na těch sociálních sítích trošku jako schovývavější takový, My vlastně fakt jako vidíme se střih něčeho, nějaký kousek a... Občas koušou blbosti. Je, je co to vak, fakt jako občas oh. strašný jako... Hm. Divné věci, tak ty, které jsme tam nepatří, nikdo z nás ty lidi neznáme. Já jsem měl to štěstí, jsem vlastně teda Jacka potkal tady u vás, pak jsem si s ním streamoval, streamoval jsem si chvíli s Michalem. Klasnice. A já se vlastně říkám, a mám třeba to štěstí, jako potkat, samozřejmě nevím, co se tam jako dělo, než to ten konkrétní případ, ale jako spoustu lidí má prostě jako já představu o tom, že naprosto fantasticky vědí, o co, o co tam jde, jaký ty lidi jsou, jak žijou a mají naprosto právo prostě soudit, kohokoliv jiného nemáte. Je to prostě show, je to jako riskuj, jenom místo Rosáka je tam Ondra Novotný, místo třech důchodců je tam prostě 11 lidí, kteří si jdou prostě plnit nějaký svůj sen a uh, z televize leze desetina věcí třeba, co se tam stane, tak buďte trošku schojivavější a, a milí. To je hezký, díky. A tím to bych skončil. Díky, že jste se dívali. Mějte se. Aha. Ahoj. čau, čau. Páčko.